nerostaly přednáška má několik částí. Nejdřív intro, co to vlastně embedded hardware, který je nový a co od toho očekávat. Další část, jak rozhodit mainline Linux na takovým zařízení, jak rozhodit mainline Linux na takovým zařízení, jak si upalit pomocí OpenMDD nějaký systémový image, jak posílat peči do upstreamu a pak to nějakým způsobem zabalíme. Takže, co to je nový hardware, co od toho očekávat? Funguje to tak, že výrobce hardwareu, případně nějaká firma se rozhodne, že si udělá hardware, nadizajnuje si ho, vyrobí ho v nějaký prototypový sérii. Ten hardware jim teda přijde, ti hardwareáři nějakým způsobem ho zkusí oživit, nejdřív teda ověří, jestli ten hardware vůbec funguje jako nějak obecně, jestli náhodou při nějakým jako osazování ty desky nedošlo k nějakým zkratům, pak teda ten hardware spustí, typicky na tom zkusí pustit i nějaký software od vendora, drum kalibrátor, nebo dokonce nějaký image z nějaký vývojové desky. A takhle tak, pokud se jim to povede, tak vám to zabalej, pošlou vám to takhle přistane na stůl. To, co vy chcete, je teda jednak ta deska byla funkční nějakým aspoň částečným způsobem, a chcete od toho schémata. Občas od toho dostanete i silk screen, abyste byli schopni nějakým způsobem identifikovat, kde jsou jaké součástky, kdybyste na tom potřebovali něco měřit. To je jako 50%. Jo? Takže schéma důležité. Teď, jak takový moderní embedded systém bootuje? První, co se stane, když vy to dostanete, zapojíte to do elektřiny, tak ten systém projde cyklem, kterému se říká power on reset, tam dojde k nějakému power sequencingu hned na začátku. Dále teda ten procesor, to procesorové jádro naskočí, začne spouštět kód od nějaké adresy v paměti, který se říká reset vektor. Kdysi to bývalo tak, že z toho procesoru byly vytažené adresní a datové linky a na těch linkách se dělá nějaká paralelní NOR paměť, takže do té jste mohli naprogramovat svůj vlastní kód. A ten první kód, který se na tom procesoru spouštěl, byl váš. Dnes, bohužel, procesory jsou strašně rychlé, paměti jsou pomalé, nevyplatí se dělat paralelní sběrnice a tak dále. Takže výrobci procesorů udělali to, že do těch procesorů integrují ROM paměť, která obsahuje kód proprietární, který nejde vyměnit. To je ten první kód, který se spouští na tom procesoru. A to, co ten kód dělá, je, že inicializuje ten procesor do jisté míry, inicializuje hodiny, inicializuje konfiguraci pinů. A jakmile je ten procesor nainicializovaný do nějaké rozumné míry, tak tenhle ten kód je schopný načíst z externích boot médií, různých komplexních paměťovek, USB sticků, NAND pamětí, NOR pamětí, nějaký malý kousek kódu do interní paměti toho procesoru. Protože v tenhle moment ještě nemáte typicky k dispozici drum paměť. Tenhle ten malý kousek kódu je teda už něco, co vy tam jste schopni dát. To je váš kód. Tenhle ten kód je zodpovědný za to, aby inicializoval ten procesor dále, nastavil hodiny, pin mux a tak dál a inicializoval tu drumku. A potom teda tenhle ten kód natáhne další nějaký stage toho bootloaderu, ať už z toho stejného média, nebo z jiného média, do té drámky a spustí ho. Ta další stage může být buď nějaký bootloader, zase nějaký větší, anebo to rovnou může být už jádro operačního systému. Co si pod tím máte představit, když máte nějaké zkušenosti, to, co jde do té interní SRAM paměti, tak je U-boot SPL, to, co jde do té drámky, je buď U-boot, anebo rovnou Linuxové jádro. Z čeho se dneska typicky bootuje? Spousta levných zařízení bootuje z SD karet, jejich mortalita je obrovská, takže to je nespolehlivé médium. Jejich jediná možná výhoda je, že se dají vyměňovat, takže tu kartu z toho zařízení můžete vytáhnout a naprogramovat, což ale není úplně komfortní, když děláte nějaký vývoj, abyste pořád vytahovali kartu, přeprogramovávali, zadělávali ji tam. EMMC je o něco lepší, má nějaké možnosti, jak tu spolehlivost toho paměťového média zvýšit různýma pseudo-SLC režimama, na druhou stranu je to integrované typicky na desce. Takže ji nemůžete vyměnit, potřebujete ji nějakým způsobem naprogramovat jinak. No a pak jsou další boot média. Jedno je NOR paměti, ty jsou velmi spolehlivé, typicky zvládnou
něco jako 100 000 přepsání, bez toho, aniž byste na nich vyvíjeli nějaké paměťové chyby. Tohle to typicky chcete pro nějaký zavaděč, popřípadě nějaký recovery systém, protože tohle to vám vydrží prostě 10 let, bez toho, aniž by se to skoruptilo. Na druhou stranu velikost je omezená SPI, SPI NordFlash paměti. Dneska mají nějakých 256 MB maximum. Úplný opak toho jsou NAND paměti, který trpí právě tímhle s tím problémem, že když z nich čtete, popřípadě zapisujete do nich, tak se tam objevují bitflipy, takže potřebujete nějaký software, který bude manažovat tyhle ty bitflipy a opravovat je, což jako se dá pomocí UbiHLD zvládnout, nicméně jako nějaký reliable storage to není, takže potřebujete se o to starat vaším softwarem. Většinou NAND paměti jsou dobré pro vysokou kapacitu a uživatelský storage. Zbytek téhle přednášky bude demonstrovaný, jak tohle prakticky všechno zvládnout na desce od DH, což je vývojový kit. Má to dva Cortex A7, ARMv 7A procesory, má to Cortex M4, ten SoC na tom, STM32 MP1, má to takový ty standardní periferie, UART, SPI, I2C, USBčko, Ethernet, plus nějaké jako specialitky, zrovna tenhle modul má dva Ethernety, ten jeden je externí, protože ten čip ho nemá, další Ethernet. Takže na tomhle s tom to budu dál demonstrovat. Problém s tímhle s tím zařízením, popřípadě problém, respektive výhoda, je, že to zařízení bootuje s SPI Flash, takže je potřeba to nějakým způsobem naprogramovat tu SPI Flash, když vám to takhle přijde z fabriky bez softwaru. Jedna možnost je samozřejmě použít programátor SPI paměti, připojit ho k tomu, což je samozřejmě otrava, nebo odpájet tu SPI Flash, to taky moc dobře nejde, že jo. Nebo jako jde, ale nechcete to dělat, není to praktický. Co můžete udělat, je použít JTAG. Většina moderních procesorů to má. Co je JTAG? Zkrátka znamená Joint Test Action Group, nebo Joint Testing Action Group. Je to IEEE standard, to vám neřekne vůbec nic, tohle. Reálně, co to znamená, je, že v 80. letech, když se objevily BGA čipy, tak jako výrobci tišťáku, který to osazovali, tak potřebovali nějakým způsobem otestovat konduktivitu mezi různýma pinama, že jo? Když prostě osadíte desku čipama, tak potřebujete ověřit, jestli skutečně jsou tam ty spoje tak, jak mají být. Přestalo to být praktický to testovat pomocí bed of nails, takže a za být praktický mít mít dostatek transistorů v čipech, takže ti výrobci toho hardwareu přidali do těch čipů logiku, která umožňuje ovládat všechny piny toho systému a nastavit jim buď hodnotu, nebo tu hodnotu přečíst pro každý ten čip. Nicméně to se ukázalo, že tohle rozhraní je natolik flexibilní, že je možné i debugovat procesorové jádra pomocí toho, takže časem se tam objevila možnost zastavit procesorové jádro, číst a zapisovat jeho registry, cpat do instrukční pipeliny, instrukce. No a od toho se pak odvíjela ta možnost de facto pomocí toho JTAGu operovat celý ten hardware i na softwarové úrovni. Abyste tohle mohli dělat, tak potřebujete jednak hardwareové vybavení, které je dostupné, typicky nějaký FT2232H s MPSS enginem, vám umožní udělat USB na JTAG bridge, ty zařízení jsou k dispozici, FlySwatter 2 za 100 doláčů. Jo, není to takový problém, jsou i levnější alternativy, FT2232R, popřípadě nějaký Raspis GPI. Softwarové vybavení, svobodný software taky existuje, OpenOCD nebo JTAG. JTAG vypadá, že tak jako nějak pomalu umírá, nicméně má jistý výhody, že umí boundary scan testing, pokud byste to potřebovali, umí docela dobře. My se budeme věnovat OpenOCD. OpenOCD je JTAG debugger, který vám umožňuje teda k tomu procesoru se připojit a provádět jak teda ten boundary scan testing, tedy to nastavování těch pinů na specifickou hodnotu, popřípadě jejich čtení. Nicméně nejdůležitější funkce toho je, že to umí debugovat software. Umí to debugovat různý typy procesorů, ARM, MIPS, všechno možný.
jde to skriptovat v tyklu a v momentě, kdy to spustíte, tak vám to dá velmi jednoduchý telnetový interface, takže když se k tomu procesoru připojíte, můžete se pak telnetem připojit k tomu OpenOCD a nějakým způsobem už s tím procesorem manipulovat. A pokud potřebujete dělat nějaký složitější debugování, má to GDB interface pro každé procesorové jádro, takže si můžete normálně pustit GDB, připojit se k tomu a debugovat si komplexnější problémy. Jak to vypadá, když s tímhle s tím teda reálně pracujete? No, nejdřív si musíte vyklonovat OpenOCD z Gitu a zkompilovat si to, protože to, co je většinou v distribucích, je nějakým způsobem zastaralé. Provedete to následujícím způsobem, git clone, bootstrap, configure, make. Pro tenhle specifický procesor potřebujete ještě patch, který je poslaný a ještě není v upstreamu, bude v upstreamu za pár týdnů. Jo, takže tímhle s tím získáte build OpenOCD, pak si teda vemete ten váš JTAG debugger, vemete si vaši desku, tady si to takhle pěkně propojíte. Konektor pro JTAG samozřejmě standardizovaný není, nicméně většina výrobců se tak nějak jako jakž tak standardizovala na tady tomhle 20-pinovém armovém JTAG konektoru. A tady vidíte, že tahle deska má prostě nějaký adapter, aby ten konektor mohl být menší. A tady vidíte ten JTAG debugger, tady vidíte desku. Takže takhle tak to sestavíte. U vás to pravděpodobně bude na vašem hardware vypadat trošku jinak samozřejmě. Desku zapojíte do elektřiny, pustíte OpenOCD. Tomu OpenOCD specifikujete nějaký parametry, kde to má hledat svý tyklový skripty, konfiguraci JTAG adaptéru, který používáte, konfiguraci desky, kterou používáte. Pokud všechno funguje tak, jak má, OpenOCD provede následující výpis, který opět podle procesoru vypadá jinak. Nicméně, co je v něm signifikantní, tak je, že OpenOCD tady běží na portu 44, ten svůj monitor interface, k tomu se můžete připojit telnetem. A to, co tady nejde vidět úplně dole, tak je, že na portu 3333 a 3334 to otevřelo GDB pro obě procesorové jádra, co jsou v tom procesoru, takže k tomu se můžete připojit i přes GDB. Jo. A teď, co vy chcete, je zastavit ty procesory, takže se k tomu připojíte telnetem, pustíte příkaz halt, tady vidíte, že ty procesory se zastavujou a co si z toho můžete vzít za informaci je, že ty procesorové jádra sedí na nějakém programovém čítači tady, a jsou v ARM tomb stavu, zde cache datová vypnutá, instrukční zapnutá, MMU je vypnuté. Jo, takže takhle tak jste zastavili ty procesorové jádra, jakýkoliv software na nich běžel, tak ten už tam neběží, prostě teď jsou zastavený. A další, co chcete udělat, je spustit nějaký zavaděč na procesoru 0, takže použijete příkaz target, s tím vylistujete všechno, co se dá debugovat v tom procesoru pomocí toho JTAGu. Jo, tady vidíte, že tam jsou nějaký memory access porty, a dvě Cortex-A procesorové jádra, jeden Cortex-M4 procesorový jádro. My si vezmeme ten Cortex-A0, na něm to chcem teda ten Cortex-A číslo 0, na něm to chcem teda spustit. Přepneme si ho do stavu, aby spouštěl armové instrukce, protože v tom je napsaný náš bootloader, ten bootloader si to přepne do nějakého tambového stavu, pokud to bude potřebovat. Načteme image z localhostu a řekneme, že chceme tenhle ten image spustit. Tenhle ta adresa je ve statické ramce toho procesoru. Jo, pokud všechno prošlo správně, tak jak by mělo, tak uvidíte na seriové konzoli něco takového. Ubud vám nastartoval, gratuluju, byli jste schopni spustit první nějaký software na vaší nové vývojové desce. Paráda. Co znamená Ubud? Odkud se to vzalo? To je to, co jsem vám neřekl, když jsem to tam naloudoval do té SRAMky. Ubud je zavaděč, je to de facto standard na většině embedded zařízení, i když existují alternativy. Je to napsaný v C-čku a v assembleru, hlavně ten init kód je napsaný v assembleru. Podporuje to spoustu procesorových architektur, ARM, RISC-V, MIPS, všechno možné, PowerPC. Má to drivery na všechno možné, UART, USBčko, I2C, SPI, Ethernet a tak dál. Výhoda toho je, že vám to dává nějaký shell, který vám umožňuje jednak loadovat data ze všech možných blokových zařízení, metody zařízení, souborových systémů a tak dál. A taky vám to umožňuje nízkourovňově, bez jakéhokoliv omezení přistupovat na ten hardware. Takže pokud potřebujete cokoliv debugovat, zapisovat do registru, hardwareu a tak dál, ten Ubud vám tuhle tu možnost dává velmi jednoduše a velmi rychle. Jo, má to EFI knihovnu, takže nad tím můžete pustit group a údajně se dá pomocí EFI dokonce pouštět i Doom, takže to je bezvadný.
Jo, jsou ještě nějaké jako další bootloadery, který možná potkáte, Core Boot, to používá Google velmi často, Tiano Core, EFI, pokud je to Android, typicky tam najdete něco jako Little Kernel, a pak TFA, k tomu se ještě dostanu. Jo. Teďka, vy když tam U-boot nabildíte, a já když jsem zmiňoval, že ty moderní systémy bootujou z více fází, tak můžete potkat následující U-boot SPL, což je malý build U-bootu, vybuilděný z těch stejných zdrojáků, typicky tohle to běží z té SRAMky, a má to desítky až stovky kilobajt, nemá to shell, inicializujete ten hardware, načítá to do další fázy, popřípadě je to schopné přímo spustit kernel z DRAMky. U-boot jako takový je pak mnohem větší, obsahuje všechny tu funkcionalitu, obsahuje to shell a tak dál, typicky to běží z DRAMky. Někdy můžete potkat U-boot TPL, což je jako ještě mnohem menší build U-bootu pro systémy, které mají ještě mnohem menší množství resursů, jsou nějakým způsobem ještě více omezenější, typicky to má jednotky kilobajt a loaduje to SPL. Tak, jak naportovat U-boot? Tohle z toho bude taková větší kapitola a na tom pak ještě vybuduju, jak naportovat Linux, protože to je velmi podobné. První, co uděláte, naklonujete si zdrojáky mainlineového U-bootu. Další, co uděláte, je, že 99% nějakých desek, které jsou produkční embedded zařízení, jsou derivát nějakého vývojového kitu a vývojové kity jsou většinou podporované v mainlineovém U-bootu. Takže vy si to najdete, nějaký takový podobný vývojový kit, uděláte si z toho ten nějaký derivát tím, že si skopírujete device tree soubory, board filey a konfigurace, přejmenujete si to, nějakým způsobem si tohle to přidáte do gitu a uděláte si commit. A pak to zase to začnete nějakým způsobem tweakovat, tak, aby to fungovalo na vašem zařízení. Jak se pracuje s Gitem? Typicky tady je nějaká ukázka. Přijáte si soubory, uděláte si commit, hint. V každém commitu by měla být signed off by message od vás. A git commit minus vám to tam automaticky přihodí, tu signed off by message. Takže to tam chcete mít. Když děláte nějaké změny do vaší codebase, pište si pořádný komity, jinak se z toho zblázníte. A pokud si tam nebudete psát, udělal jsem tohle, protože tohle, tak za pár dní už nebudete vědět, proč jste tu změnu udělali. Nakonec, když to budete posílat do upstreamu, Rebase Interactive vám umožní pak ty patche se squashovat tak, aby to bylo relativně umanageovatelné a vytvořili jste to třeba jeden nebo pár patchů. Výsledek bude vypadat následujícím způsobem, nějaký prostě patch. Co tady vidíte je, že tady máte nějaký jako device tree soubory, který popisují ten váš hardware, bude vysvětleno. Tady máte nějaký board file, který dělají specifickou inicializaci pro ten hardware, který máte pro vaši desku a nějakou konfiguraci toho U-bootu, kde volíte, co tam do toho chcete mít zakompilovaný a co nechcete. Jo, takže tohle je zhruba, tohle bude výsledek vašeho snažení. Teďka, když už vlastně tohle máte, tak potřebujete ten U-boot zkompilovat. Jak na to? Vezmete si cross-compiler, ten typicky je ve vaší distribuci, potřebujete cross-compiler pro vaši procesorovou architekturu. Vy exportujete cross-compile proměnou, abyste nadefinovali ten jeho prefix, make název toho vašeho konfiguráku, ten máte tady, a pak prostě make. Vypadnou vám z toho dva soubory, a jednak to SPL, jednak vám z toho vypadne U-boot image. No, takže to je to. A teďka device tree, co to je? Device tree je popisovač je hardwareu pro software. Hardwareu, který se nedá nadetekovat. Typicky na dnešních Intelích mašinách máte PCI Express, tam se veškeré zařízení dají nadetekovat nějakým způsobem. Nicméně to, co máte v tom procesoru, to je na sběrnicích, které se detekovat nedají, proto existuje tenhle ten popisovač. Neexistuje nějaká fixní jeho reprezentace, nicméně ty standardní jsou textová, binární, po případě YAML. Jak už název napovídá, je to teda strom, device tree. Nicméně může obsahovat cykly, takže je to ne strom, ale graf. Funguje to tak, že nahoře máte nějaký kořenový úzel, pod tím máte další nějaký úzly, které popisují zařízení, které jsou v tom
v tom vašem systému. Každý uzel může mít nějaké vlastnosti. A pak tady existuje něco, čemu se říká p-handle, což je odkaz na, z jednoho uzlu na druhý uzel. Místo, abych vám to tady takhle nějak popisoval, tak vám ukážu, jak ten device tree vypadá. Tohle to je výsek z device tree z Ubuntu. Já mimochodem device tree používá nejenom Ubuntu, ale i Linux, BSD, takže je to standardizovaný nástroj. Jak Ubuntu, tak Linux prohání ty device tree C-čkovým preprocesorem, takže to, co vám z toho nakonec vyjde, může obsahovat různý makra a to zvyšuje čitelnost. A pak tady máte i takový jako ty include klauzule a tak dál. Co tady vidíte, je ten kořenový node toho device tree. Pak tady jsou nějaké specifikace toho, že máte jednu adresní buňku a jednu velikostní buňku pro různé adresy. A další, co tady vidíte, je uzel, který říká, že tam máte interrupt controller na nějaké adrese, něco. Má tady tyhle ty registrový okna v register spaceu toho procesoru. Dokonce tady je i nějaký jako jeho handle, na který můžete pak odkazovat tady někde dole, kde to není vidět, bohužel. A nicméně pomocí p-handlu ten timer pak popisuje, že má vlastně nějaký svoje interruptové linky připojený k tomu interrupt kontroléru. To byste tam viděli, popřípadě se podívejte do slajdu později. Takže to je device tree. Driver model. Další část, kterou Ubuntu má. Tohle z toho umožňuje nějakým způsobem psát drivery civilizovaně. Ubuntu to využívá k tomu, aby mohl instanciovat zařízení pomocí driveru a trackovat k ním nějaký private data a abyste mohli mít různý typy zařízení ve stejném subsystému. Tohle se tam dlouhou dobu nebyvalo, řešilo se to pomocí různých makér a podobných hrozných hacků, nicméně naštěstí teďka už to tam je. Drivery teda vypadají následujícím způsobem. Driver definujete pomocí tohohle makra, který vytvoří jakoby nějakou linkerovou sekci, ve které je teda seznam všech těch driverů. A Ubuntu driver core pak projde všechny tyhle ty drivery, podívá se na ty compatible values a podle toho instanciuje ty drivery, což mimochodem compatible values vám vychází tady z toho device tree. Jo. Po případě drivery jdou instanciovat pomocí platform dat, tak jak se to kdysi dělalo v Linuxu, nicméně není to doporučovaný, většinou se to dělá v systémech, který device tree nepodporujou. Co v tom driveru ještě pak vidíte je, že tady máte nějaký název driveru, do jaký třídy patří, tohle je ethernetový driver, má nějakou probe a remove funkci, který se volá až v momentě, kdy ten driver budete používat, takže je to optimalizovaný na spotřebu resursu a na to, aby to bylo rychlý, na rozdíl od Linuxu. Jo, tady vidíte nějaký privátní data toho driveru a nějakou probe funkci, která teda jako něco dělá, jakože si vyhrabe z device tree registry a tak dále. Pokud chcete vědět, co všechno za drivery v Ubuntu aktuálně máte zinstanciovaný a který jsou aktivní, můžete použít DM3 příkaz, který vám to vylistuje na té command line. A je to plusko, znamená, že ten driver je aktivní, to znamená, že někdo ho použil. Poslední věc, co k Ubuntu řeknu, kbuild kconfig, což je konfigurační a build systém, který Ubuntu používá. Kconfig je teda ten manažer konfigurací, kbuild je ten build systém postavený na GNU/Make. Umožňuje vám to psát tak stejně jako v Linuxu kconfigový soubory, kde můžete specifikovat různý config optiony, vytvářet k ním dependence, popisovat je, napsat k tomu nějaký help text, k čemu to pak slouží, uvidíte. Když je ta config optiona vypnutá, tak pak píšete kconfigový makefily, ve kterých podle toho, jestli je ta optiona nastavená nebo není, můžete kompilovat nebo nemusíte kompilovat do toho Ubuntu nějaký zdrojáky. No a tohle to celé vám pak umožňuje mít jako takový krásný menu, make menu config, jak to znáte z Linuxu, a vybírat si, co do toho Ubuntu chcete zakompilovat a co do toho nechcete zakompilovat. Teďka, když už ten Ubuntu teda máte jako pěkně potůněný, zkompilovaný, tak byste ho asi chtěli nainstalovat na tu desku permanentně. A proces je úplně stejný, jak když to spouštíte pomocí OpenOCD. Čili pustíte si OpenOCD, natáhnete si Ubuntu SPL,
spustíte ho. A nicméně SPL zjistí, že teda nemůže pokračovat, protože nemá co dalšího loadovat, takže ten procesor zase zastavíte, natáhnete si tentokrát U-boot, tentokrát do ramky a spustíte ho. A tyhle ty adresy se vám budou lišit samozřejmě podle toho, na jakém procesoru to pouštíte. No. A v momentě, kdy se vám tohle povede, tak budete pak mít U-bootový shell a v tom U-bootovém shellu pak použijete ty U-bootové funkce na to, abyste nainstalovali ten U-boot samotný na to zařízení. Protože ten DH board má SPI flash, tak se použije SF příkaz, SF probe, abyste nadetekovali tu SPI flash, SF erase a write nebo SF update, abyste to do té SPI flash zapsali. Jak dostanete ty zdrojové data do toho SF update příkazu, buď zase zastavíte procesor, pomocí JTAGu to ty data nahrajete do ramky a pustíte procesor dál, popřípadě je naloadujete z nějakého blokového zařízení z Ethernetu. A U-boot ty blokové zařízení umí, jo, doporučím vám použít příkaz help. Help MMC, jak načítat z paměťovek, MMC, MMC a tak dál. Popřípadě help suffer, help NAND pro spy flash, popřípadě pro NAND paměti a přístup k ním. UBI, na NAND určitě chcete používat UBI, abyste manažovali právě tady ty problémy s tou NAND, kdy se tam vyvíjí nějaký bitflipy. Když všechno ostatní selže, help load Y vám umožňuje loadovat data přes seriovou linku. A poslední věc, U-boot umí síťování. Když nastavíte tady těchhle z těch pár proměnných v tom U-boot shellu, tak pak můžete pingnout svůj host, pokud samozřejmě máte funkční Ethernet a popřípadě loadovat z TFTP soubory. Takže to je další možnost. Pokaždé, když cokoliv naloadujete v U-bootu, tak vám to nastaví file size proměnou. A tu pak můžete použít, třeba když zapisujete nějaký data do nějakého média, ať víte, kolik těch dat do toho média máte zapsat. Poznámka, co se týče ARM Trusted Firmware. No, ARM se rozhodl, že potřebuje napsat nějaký svůj bootloader, protože výrobci nechcou GPL věci, tak je to licencované pod BSD licencí, což výrobcům umožňuje vzít veškeré ty zdrojáky, zkompilovat to, vydat binárku, uzavřít a nedat vám k tomu zdrojáky, což jako není fajn, že jo, pro vás jako uživatele to prostě nefunguje tak, jak by mělo. A jo, všichni maintainři jsou zaměstnanci ARMu, takže to taky jako není úplně fajn. No, nicméně ARM se to snaží tlačit a částečně se mu to daří. Jo, takže tak. Jenom ať víte, že to existuje. Linuxové jádro. Asi netřeba představovat, je to kernel operačního systému napsaný pod GPL licenci v C-čku a assembleru. Portování je velmi podobné jako U-boot, to znamená, vyklonujete si zdrojáky buď Linux Next nebo Linux Stable a nechcete používat nějakou starší verzi, protože vyvíjet něco na nějaké starší verzi nemá smysl. Next je skutečně to nejnovější, co můžete dostat. Napíšete si pro ten Linux opět device tree pro vaše zařízení. Překvapivě device tree pro U-boot a pro Linux jsou efektivně stejné, takže tuhle tu práci už jste odvedli. Pečnete makefile tam, kde máte ty vaše device tree, aby se ten váš device tree vybuildil. No a pak ten kernel nakonfigurujete. Multivel 7 devconfig je konfigurace, která obsahuje podporu pro všechny možné ARMv 7a zařízení, takže proto jsem si ho tady vybral. Je to dobrý startovací point. Můžete použít make menu config a vyházet z toho nějaký konfigurační optiony, co se vám nelíbí. Pak to teda zkompilujete a vypadne vám z toho jednak Zimage a jednak device tree blob. Jo? Jednoduchý. Jak naportovat kernel v jednom slajdu. A teďka, jo, když už to teda máte, tyhle ty dva soubory, tak asi budete chtít nějakým způsobem ten kernel nabootovat, no nejjednodušší je ho bootovat ze sítě, protože pak nemusíte tam nikde s ničím manipulovat, s nějakýma flashkama a tak dál. A jak to uděláte je, že si na vaší vývojové mašině nainstalujete TFTP server a NFS server, abyste mohli mít i root file systém přes síť, což je bezva.
když si to nainstalujete, oeditujete etc export, vyexportujete si nějaký adresář na vaší mašině, kde si dáte root file systém pro to zařízení. Do tftp rootu si dáte ten zimage a ten device tree. A to je de facto všecko, co potřebujete jako přípravu. Pak v tom e-bootu teda si tady vyexportujete nějaký boot argumenty, aby ten kernel věděl, že teda konzole je, kde má být. V tomhle případě je to nějaký TTI-STM, že váš root file systém je na NFS, že je read-write, že IP adresu si to má získat z DHCP a že NFS root je teda na tomhle, na téhle IP adrese v téhle cestě, je to NFS V3 a je to, má to používat TCP místo UDP pro to NFS, což je default. A pak si pomocí TFTP stáhnete ten Z-image do paměti, stáhnete si device tree do paměti a pomocí bootset příkazu to pustíte. Pokud všechno teda vyšlo, tak vám ten kernel začne bootovat a je to bude házet spoustu zpráv, co to vlastně dělá. No a pokud to máte Ethernet a pokud vám funguje, tak dokonce zjistíte, že jako máte IP adresu a pak vám tady začne bootovat třeba systemd. No to je celé. Na embedded zařízeních ten Z-image není dobrý nápad. Efektivně nakonec chcete použít nějaký fit-image, což je kontejner, do kterého zabalíte víc Z-imageů, víc device tree. Pokud to potřebujete pomocí nějaký konfigurace, můžete říct, že jako pro specifický zařízení chcete tenhle Z-image a tenhle device tree a tak dál. Obsahuje to checksumy, jde to digitálně podepsat, jde to zašifrovat. Jo, takže najít nějaký tampering tady s těma souborama je mnohem jednodušší. V bootu se to bootuje pomocí bootm. Kdybyste měli nějaký zájem o to, jsou k tomu dokumentace. Tak, debugování hardwareu. Tohle to vás potká. Tohle vás nemine, když budete portovat na nějaké takové zařízení úplně nový, cokoliv. Funguje. Budete na to potřebovat nějaký hardware, jo? Typicky osciloskop, měřidlo, logický analyzátor, popřípadě cokoliv dalšího. Jak na to? No, tak nejdřív potřebujete získat nějaký replikátor, abyste byli schopni ten bug prostě zreplikovat a nějakým způsobem ho omezit na nějaký menší jako pochopitelný celek. Pak pochopíte, co to teda jako, co ten bug vlastně jako způsobuje a opravíte ho. Tímhle s tím stále neskončili. V momentě, kdy vy ten bug opravíte, tak byste měli udělat commit, napsat commit message, která říká, co to je za bug, proč ten bug tam je, jak jste ho opravili. V momentě, kdy vy tohle uděláte, tak si srovnáte myšlenky v hlavě a možná si dokonce uvědomíte, že ta vaše oprava je blbě. Jo, to je úplně dost dobře možné. Nicméně druhý benefit toho je, že v momentě, kdy se za několik let podíváte do té historie toho Gitu, protože se vám zrovna ten bug děje znova, tak tam uvidíte veškerý ty myšlenkový pochody. Budete to tam mít. Jo. Když se podíváte do některých projektů do Gitu a vidíte tam jako commit message, prostě jedna řádka, opravil jsem bug, jo, a za 3 roky vás to potká znova a vy se díváte na tuhle jednu řádku a vůbec nechápete proč, tak si uvědomíte, že je k nezaplacení fakt si psát tyhle ty veškerý commit message opravdu jako s velkým množstvím detailů, proč. Teďka, pokud potřebujete nějaké měřící vybavení, existují nástroje, dokonce free softwarové, a existuje hardware, který je jima podporovaný. SigRock je jeden takový nástroj, který se používá k měření, ovládá to různý logické analyzátory, osciloskopy a tak dál. Je k tomu GUI, PulseView, vypadá to nádherně. Tady máte demo, jak to PulseView vypadá. Tohle je teda nějaký ethernetový přenos mezi nějakou síťovkou na paralelní sběrnici. Tady vidíte, že se tady jako dějou nějaký zápisy do registru. Když se to přiblíží, tak to jako vypadá ten jeden zápis do registru takhle. Vidíte tady nahoře nějaký řídící signály, že se tam jako měnějí, nějaký datový signály se měnějí. Tohle je k nezaplacení, když hledáte nějakou chybu, jako proč vám vlastně síťovka jako nekomunikuje nebo něco takového. Když vidíte, co se skutečně v tom hardwareu děje, je to paráda. A mimochodem, česká firma ASICS vyrábí Sigma 2 logický analyzátor, můžete si ho koupit na Smíchově. Funguje to tady s tímhle, s tím 16 kanálů, je to bezva. OK, tak poslední věc, OpenEmbedded.
OpenMBDD je meta distribuce. To znamená, je to generátor distribucí, čili nástroj, který vám umožní vytvořit kompletní image vašeho systému, včetně nabildění ubuntu, nabildí vám to Linuxové jádro, nabildí vám to root file systém a udělá to tak, jak to potřebujete, vygeneruje vám to balíčky. Jo, a bude to přesně pro váš systém. Teďka terminologie je skutečně trošku zvláštní a to, co jsem řekl doteď, je takové, že OpenEmbedded už není to, co jsem vám řekl. Je to projekt aktuálně, nicméně takhle tak to bylo. Dneska je to rozdělení právě na tyhle ty komponenty. Bitbake je build executor. Co si pod tím máte představit, je, že je to zhruba jako Make, popřípadě jako Ninja, popřípadě cokoliv, co znáte dalšího. Nicméně je to o level výš. Jo, ten Bitbake zpracovává recepty z toho OpenEmbedded a pouští právě tady tyhle jednotlivé build systémy, jako Make, Ninja a tak dál. Další teda, co tam je, jsou recepty. Recept vám popisuje, jak nakonfigurovat, sestavit, nainstalovat, zabalíčkovat nějakou softwarovou komponentu. No, to je to, co tam je. Je to textový popis. Popřípadě to může obsahovat Pythonový kód. BB klasy jsou nějaká základní rozšíření funkcionality toho Bitbakeu, který vám dává jako nějakou sdílenou funkcionalitu, kterou pak můžete použít jednak v těch receptech, popřípadě v nějakých částech toho build procesu. No a tohle to celé využívá layery a funguje to tak, že vy máte jakoby nějaký layery, které obsahují různý právě tyhle ty soubory těch receptů, konfigurací a tak dál, možná i souborů. Tyhle ty nějakým způsobem stackujete nad sebe a jakmile se vybudujete ten stack těch layerů, tak získáte jako možnost vybuildit právě tu celou distribuci nakonfigurovanou tak, jak to chcete pro to vaše zařízení. Existuje několik typů layerů, BSP layer, board support package layer, který typicky přidává do toho stacku podporu pro nějaké specifické zařízení a nějaké změny pro to specifické zařízení. Distro layer definuje nějakou distribuci, kterou teda chcete vybuildit, například jako Pokey, což je jedna z těch distribucí, to je ta referenční. Popřípadě to může být ten layer jenom nějaký soubor nějakých receptů, který prostě přidává nějaký recepty, jak nabuildit nějaký speciální softwarový tool, který tam chcete. Další věc, co tam je, OE Core. Tohle je ten základní layer, který obsahuje ty základní recepty, nějaký základní image, který s tou můžete vybuildit, nad tím se staví většina těch ostatních layerů. Pokud je teda referenční distribuce. Někteří lidi tvrdí, že tohle se celý jmenuje Yocto, no Yocto neznamená nic. Reálně existuje něco, co se jmenuje Yocto projekt, což je kolaborativní projekt Linux Foundation, který zastřešuje ty organizační věci okolo vývoje OpenEmbedded, referenční distribuce, layerů, ty servery, prezenci na konferencích a tak dále. Takže to je to, co lidi nazývají Yocto. A fajn. Teďka, když si chcete ubalit svůj vlastní layer pro vaši speciální desku, tak co do toho potřebujete dát do toho layeru je konfigurace pro tu vaši desku, vidíte, co do toho jde za chvíli, popis nějaký, co v tom layeru teda je, jak se ten layer jmenuje, popřípadě tam můžete přidat nějaký recepty do toho dynamický layery, k tomu snad ani nic nebudu říkat, protože to je možná už trošku drsné, nicméně tohle to si můžete vyhledat, hodí se to a nějaký readme. Vždycky popište, jako, co ten layer vlastně dělá, aby lidi věděli, co to vlastně mají v ruce, zač. Pokud chcete měnit nějaký recepty, které jsou v těch nižších layerech v tom vašem stacku, používejte BB append soubory, ve kterých teda vyspecifikujete jenom ty změny do těch receptů, které jsou níž v tom stacku. A pokud už to teda používáte, tak zajistěte, že vaše změny nemění pro další recepty, který by ten uživatel do toho stacku mohl přidat, žádný proměnný. To děláte tím, že ty proměnný, k ním přidáte ten sufix, podtržítko append, podtržítko,
název toho vašeho zařízení a tím vlastně izolujete změny v tomhle, v těch proměnech jenom na to vaše zařízení. To, co jde do toho machine configu, vypadá následujícím způsobem. Ten machine config, který obsahuje, a co je to za architekturu vůbec obecně, co to chce za kernelový recept, co to chce za verzi toho kernelového receptu, jak ten kernel nakonfigurovat, co tam je za U-boot, jo, jak se jmenuje ten recept, co to je za verze U-bootu, jaký konfig na to použít, co za extra balíčky do toho doinstalovat a tak dál. Jo, tímhle s tím specifikujete ten, to, co je v tom machine configu. Další je teda layer config, tam specifikujete název toho layeru, jestli závisí na nějakých dalších layerech, jak vypadá jeho layout, kde jsou teda jaký recepty. Pokud máte nějaký dynamický layery, tak to jde sem. No, tím si ale asi hlavu úplně nelámejte zatím. No, takhle se tak vypadá, když chcete nějakým způsobem appendnout nějakou proměnou, v tomhle případě teda se přidává do busyboxu nějaký kconfig fragment. Jo, tady vidíte to praktické použití SRC URI, což jsou teda zdrojový artefakty pro ten busybox, se doplní pro tenhle ten specifický board, nebo tady tenhle ten jeden soubor. A pak jako zajistíte, že to nemá žádný vliv na žádný jiný board. Pro kernel to vypadá podobně, je to trošku jako složitější example, nicméně dělá to stejný. No, tak. A teďka, když máte tenhle ten layer nějakým způsobem takhle jako sestavený, tak ho asi chcete nabuildit. No. Teď ten OE Core obsahuje skript, který vám umožní ten build environment nastavit. Ten skript nasourcujete, dáte mu parametr, kde to chcete buildit, celou cestu. A pokud tohle pustíte poprvé, tak on vám tam vygeneruje dva soubory. V conf vám vygeneruje local conf a vygeneruje vám v tom adresáři BB layers. Pokaždé pak, když se budete chtít do toho buildu znovu dostat, tak nasourcujete ten skript znova. Tyhle dva soubory oeditujete, do local conf specifikujete, pro jaký zařízení chcete buildit, kde chcete stahovat zdrojáky a tak dál. Nějaký lokální parametry toho buildu. Do BB layers vypíšete, který všechny layery chcete mít v tom buildu začleněný. No a jakmile tohle si nastavíte, tak můžete pustit bitbake, který vám třeba tady v tomhle případě sestaví minimální ukázkový image. Vypadá to následujícím způsobem. Tady bitbake začne parsovat všechny ty recepty ve všech těch layerech. A když pak teda bitbake začne běžet, tak to vidíte tady, že teda sestavuje už ten finální recept. Jo, uvidíte, že tam prostě v tom poběží build různých podpůrných balíčků, compiler se tam buildí se tam různé věci, co jdou do toho souborového systému. Buildí se to jak nativně, tak se to buildí pro ten target. To je proto, abyste náhodou do toho targetu nezatáhli nějaké věci z vaší hostovské mašiny. No, takže nejdřív se nabildí ty nativní podpůrné věci, pak se nabildí věci pro ten target pomocí tady těchhle z těch nativních věcí, co se skompilovaly. No, výsledek vám teda pak vypadne v TMP Deploy Images, tam vám vypadne ten image. A pokud máte balíčky, tak vám vypadnou v TMP Deploy RPM, popřípadě DAP, IPK. Veškeré build artefakty jsou v TMP Work, popřípadě TMP Work Shared. No. Teďka, když potřebujete něco z toho debugovat, dvě užitečné věci jsou bitbake-e, to vám ukáže, jak se expandují proměny v těch receptech. Jo, toho je k nezaplacení. Popřípadě BB layers, bitbake layers vám umožní vypsat, kde jsou jaký recepty, kde se appendujou, z jakých layerů pocházejí. Takže získáte jako nějaký pohled na to, co vlastně ten bitbake reálně vidí v té své databázi. OK, tohle je open embedded. No, poslední část je posílání patchu, jak to udělat. Dobře, no tak máte opečovaný U-boot, máte opečovaný Linux, ty patche jste nějakým způsobem zhruba jako si myslíte, že jsou v dobrém stavu, co teď? No tak vemete ten patch, že jo, a první, co musíte zjistit, kam ho poslat. No to je hezký skript, get maintainers, používá to U-boot, používá to Linux, používá to všichni, že jo. A ten vám vyplivne buď pro soubor, nebo pro ten váš patch,
komu ho poslat, do jakého mailing listu ho poslat, koho dát do CC. Občas to vyhodí obrovské množství lidí, takže jako trošku to chce použít zdravý rozum, možná se podívat do Gitlogu, kdo to jako poslední dobou komitoval a ten seznam těch lidí trošku jako zredukovat. Jakmile jste teda vymysleli, komu to poslat, koho dát do CC, tak si ten patch pomocí git format patch vygenerujete třeba do tempu, použijete skript, check patch, přímo na ten patch, ten check patch vám řekne, hele, máte tady tyhle stylistické chyby, opravte. Jo. Jakmile je ten patch check patch clean, že vám tady to vypíše prostě nula warningu, nula chyb, tak ho můžete poslat, výborně. Ještě takový hint, jako může to pro některý být otravný, pro někoho ne, dá se udělat gitový commit hook, kdy vám to automaticky na to, co commitujete, pustí check patch. Takže jako to pak nemusíte nějakým způsobem řešit. No a jakmile ten patch teda máte, jak v tom dobrým stavu, tak ho můžete poslat pomocí git send email, dash annotate, to vám umožní se na ten patch ještě předtím, než ho pošlete, podívat znova, použijete dash to, abyste ho poslali někomu, dash cc, abyste dali lidi do cc, a pak teda ten patch. No. Teďka ty patche se posílají do mailing listu, je to veřejný, maintaineri vám ty patche budou reviewovat, to je taky veřejný. Některým lidem to zjevně jako trošku vadí, no bohužel, asi se s tím budete muset vyrovnat. přijde vám mailem nějaký feedback, prostě opravte tohle, udělejte tohle jinak a tak dál. Může se stát, že maintainer se plete, jsou to taky lidi. Nebojte se těch maintainerů. Normálně, prostě pokud se pletou, tak jim to řekněte, že se pletou. Jo, maintainer není žádný bůh, prostě je to tak stejně člověk jako vy. A jenom teda má méně času, protože mu posílají spousta lidí, mu posílá peče a může se stát, že prostě udělá chybu. Jo, takže se nebojte diskutovat. A když odpovídáte, odpovídá se inline, nedělá se to posting, takže se odpovídá pod ten text, na který odpovídáte, používá se plain textový mail, nepoužívá se HTML mail, jo, na to jsou někteří lidi prostě alergičtí, takže jo, nastavte si mailer tak, ať se chová trošku příčetně s těma plain textovýma mailama. No teď, když ten feedback vyřešíte, tak prostě ten patch nějakým způsobem změníte, do té commit message si můžete trackovat změny v tom patchi, to je dobrý nápad. Lidi to mají rádi, když tam napíšete, co jste v tom změnili, když posíláte novou verzi toho patche, když tam dáte prostě tři pomlčky hned pod tu vaši signed off by řádku, napíšete V2, změnil jsem, blablabla, jo, V3, změnil jsem, blablabla, a tak dál. No a pak to prostě pošlete. A nezapomeňte ještě na to, že je dobrý patch V2 napsat přímo do toho subjektu toho patche, když to posíláte, nebo patch V3, ať jde rovnou vidět, že to je nějaká novější verze toho patche. Typicky, když posíláte první verzi, tak se tam patch V1 vůbec nepíše. No. Tak, když posíláte série, git format patch vám umožní vygenerovat od komitu do komitu sérii, to také není problém. Když posíláte série, je dobrý k ním udělat cover letter, takže git format patch, dash cover letter, vám vygeneruje ten cover letter. Do toho cover letteru napíšete, tahle série dělá blablabla, tohlensto a tohlensto a cíl je takový a takový. No. Takže popíšete vlastně, co tady ten balík těch patchů dělá. Jinak asi tam nic jako zajímavého není. Můžete používat Patman, což je tool, který vám umožňuje tenhle série manažovat a manažovat ty nové verze. Jako, asi doporučuji se na to podívat. Tak a tohle je všecko, co vám tady dneska chci říct. Nějakým způsobem by bylo asi vhodné to zabalit. No. Portování Ubuntu, Linuxu, OpenMBD dneska je mnohem jednodušší, než to bylo, obzvlášť když rozumíte těm konceptům, které jsou zatím, a když máte ten správný tooling. Já doufám, že jsem vám aspoň nějaký části toho správného toolingu tady ukázal. Možná to bylo příliš rychlý, to je dost dobře možný, protože našlapat tohle do 50 minut je fakt blbý. A nicméně podívejte se na slidy, snad vám to pomůže. Když potřebujete nějaký help od nějakých lidí, IRCčko je k dispozici, U-Boot má vlastní IRC, Linux, OpenMBD taky, popřípadě mailing listy.
A jenom se smířte s tím, že ti lidi prostě nebudou reagovat okamžitě, že můžete na tom IRCčku viset třeba několik hodin až den, než se prostě někdo probere a odpoví vám na vaši otázku. Jo. Takže s tímhle se smířte. No a to je všecko, co mám. Děkuji za pozornost. Máme čas na dotazy? Dotazy. Díky za super přednášku. Já si chci jen zeptat, podle Peču bylo vidět, že jsi pracoval právě s tou MP1-čkou. Jaký byl port na tu MP1-čku? No, ST se opravdu snaží pravděpodobně proto, že se snaží dostat do embedded spaceu, kde tomu dominuje z velké části freescale a TI, takže ST najalo s obrovským množství lidí, kteří upstreamují věci. V mainlineovém Ubuntu, v mainlineovém Linuxu je ta podpora velmi dobrá u toho STM32 MP1 i u těch předchozích verzí, což jsou Cortex M7 procesory. Je to lepší než freescale, co se týče spolupráce s upstreamem. Na druhou stranu jako je potřeba občas těm lidem z ST trošku jako utáhnout otěže, protože občas by to tam jako fakt komitovali možná až příliš. Nicméně dělají dobrou práci. A ta podpora je dobrá. Já bych se chtěl zeptat, jak je to třeba s hlavičkovými soubory, jestli je skutečně generují z těch VHL nebo Vegas návrhů, jaké si tituly mají, jestliže dá tam vidět, co mají vladění pro spolupráci, že musel jít nádhle formátu, nemusel vyžádat, nebo jestli si vymýšlí vlastní formát. Kdo? Já se zeptám, kdo si vymýšlí vlastní formát. No tak byly různé snahy. Jo. Jako třeba vím, že... Dobře, já to teda odpovím na to tímhle způsobem, že dotaz je pravděpodobně, jestli vývojáři hardwareu, kteří teda ten hardware vyrobí a z nějakého teda hardware description language, pak začnou generovat teda ty popisky těch bitů do nějakých hlavičkových souborů, jestli se to jako děje automaticky, nebo jestli se to dělá ručně. Je to takový většinou je to poloautomatický proces v tom smyslu, že ten hardwareový nástroj, ze kterého se teda syntetizoval ten hardware, je schopný vygenerovat nějaké hlavičkové soubory, ale ty se pak musí vyčistit, aby ty popisky těch bitů skutečně byly nějakým způsobem rozumné, a aby to bylo čitelné a ještě navíc některé byty ti lidi, co dělají ten hardware, ti výrobci těch procesorů, vám nechcou ukázat, protože to jsou speciální byty, které mají nějaký dost podezřelý chování a prostě nechcete mít ani v datasheetu. Já bych to jenom dodal, že právě vím, že Atmel to měl snahu především teda, když dával MyMino AV32, tak by s tou komunitou fungoval. A bylo to pěkné, tím co u ostatních to bývá často problém. Jenom by mě zajímalo, jak to vypadá u toho systému. STM se fakt snaží. Hodně se snaží. A věřím, že k tomu má teda jako důvod, že jo? Aby se dostali do toho spaceu, kam chcou. Nějaký další dotazy? Dobrý, jestli teda ne, tak já tady budu, kdybyste měli nějaký ještě dotaz, tak mi dejte vědět, jinak pište mail. Není to problém. Děkuju.